Dělej kratší kroky. Kratší, ty děláš strašně dlouhý. No a zatáčej jako ke mně, zatáčej ke mně, Emi. To je jedno už. Teď udělej bez granulek nějaký. Tak, a už zase granulky. No. A pojď jako ke mně, takhle, s granulkama, no. Teď je zase 2 kručky bez granulek. Tak, a zase granulky, no. A na co 2 kručky? No pojď. Bez granulek. No tak, aby jsme viděli, jestli tam nebude mít problém. Tam kde mám já, fejska. Ne, ty ho máš tamhle, pojď už. No, ještě tam dej. Tak. No, ještě pojď ke mně. No, teď udělej zase bez granulek, udělej 2 kručky. Tak, dej si tam teď ten polštářek, co máš. Zadupej na místě, zadupej takhle, no. Dej tam ten polštářek. Na něj zadupat. Na něj zadupej a dej na to 2 granulky. Na ten polštářek. Jo, nebo pod něj dej 2 granulky. Aby to i ta neviděla. Jo. Zase tam dej ten polštářek. Zadupej. A ona si ho dá do pusy. A udělej dlouhatánský krok ke mně a to je konec. Tady ona to skončí pak, víš? Ne, už nedávej. Už nedávej, Emi, už pojď. Už nemáš žádný předmět. A teď sem. Ne, to jí dáš potom. Až to najde tady, ten polštářek až najde, tak jí to pak dáš. No, pojď. Pojď, už nedávej už na zem nic. tak pojď, no. Tak zase toč jako za mnou, pojď. No a pojď až ke mně. A tam ti... S granulkama. Já ti dám ještě jeden polštářek. No, dojdi ke mně. Sem. No a zase pod něj jde nějaký granulky. Třeba půl. Jo, takhle tolik, no. Ty jsi to chtěl hrozně. No, podej mi kelímek. Podej mi kelímek. A skoč ke mně. Už nešlapej, skoč, tak, pojď. A jdeme. Jdeme pro pejsky, jo? Jo. Taky řekni stopa. Stopa. I ta stopa. Tak teď ti to nech spapat, jo? Hele, a už jde. Počkej, nechy. Ona si to pak spapá. No hodná, stopa, hledej. Emičko, ty dnes musíš ji povolit. Ty ji držíš, viď? I ta stopa. Hledej stopička. Hledej stopa. To je hodná holka. Hledej stopa. Neukazuj dozadu, Emi. Musíš ji... Ty stahuješ dozadu. Musíš ji nechat jít dopředu. Taky to necháme spapat. Tady to jsme chtěli, jo? To smí nejdřív. A teďkom buď ticho, ona se sama si to najde, jo? Ona už teďkom ví, o co jde. Teď už bude sama. No, snad si vzpomene. Emčo, počkej. Musíš nakoukat na to, co dělá Emi. Ona jí i to... Ne, nechy, ona už jde, Emičko. Nedrž, ať jdi za ní. Musíte najít ten polštářek. Víš, jak jsi chodila na křivo, jak dělá? Tak teď ji zastav jí. Ita! Lehni.
Tak. A jdi si zase stoupnout za ní a chytni to vodítko, jo? Emi. A ten polštářek seber, jo? Musí ho mít vždycky pod sebou. Ten polštářek seber. Hodná holka. No. Jsem. No to je jedno. A už jí chytni za vodítko a řekni stopa. Hledej stopa. Hledej stopa. Neukazuj to, ona si najde svoje. No nech jí, koukej, pojď jak čuchá. Ona to i tam sekne. No, Potom. hele, teďko ona zatočí, jak si zatáčela. Hele, vidíš, jak ti to krásně udělala. Hodná holka. Hodná holka i ta. I ta, jdi, hledej stopa. I ta hledej stopa. Hledej stopa. Když něco žere, Emčo, taky musíš nechat, ona tam papá tu granulku. A jdi si stoupnout takhle za ní. Takhle. No, hele. I ta hledej stopa. No, ona hledá. Sedni. Lehni. Tak je hodná, ano. Emčo, ne? Tady máš granulky, tohle stojí tam dej. Emi, ne? Pojď sem. I ta Tohle jí tam dej všechno. No, na ten polštářek jí to dávej, jo? No, ten polštářek vezmi, až to spapá. Vlastně ho dones, stoupni si za ní, chytni vodítko. Počkej, až to dopapá, jo? Tak on to vždycky Tak, stopa, řekni stopa. Stopa. Tak je hodná holka. Na mě posloucháš. No. I ta. Hledej stopa. Hledej stopa. Běž, hledej stopa. Lehni. I ta lehni. Lehni. Tam jsme měli ten konec. Tak, Emičko, a tohle celý jí tam vysyp, ne? Tohle celý tam vysyp, jo? Na ten polštářek, jo? A už nebude muset Poplácej jí po hřbetě, řekni, to je hodná. stát. Hodná. A už No. nebude muset stát. No jdi, pohladí a pochvalí, ještě jí dáme pak trošku. To je ono. Na to všechno udělala už. Tak a teď řekni, vidíš, dědo, jak to umím? Musíš se pojít do toho. Řekni, vidíš, dědo, jak to umím? Vidíš, že děti. Přesťáň. Řekni to hezky. Vidíš, děti. Tak ano, to je první. Já tě natáčet už nebudu. Tak to řekni hezky. Děda, jak to umím. No. A řekni tak ahoj.